Vítám vás u dalšího dílu exkluzivu, vážení a milí. Musím se vám k něčemu přiznat. S mým dnešním hostem, charismatickým a šarmantním mužem, se dobře znám. Trávíme totiž spolu často celé večery. Ovšem ne někde v baru nebo v restauraci. My je trávíme totiž v pyžamu. Popravdě on v pyžamu pruhovaném a já v noční košili. A tleskají nám k tomu diváci. My totiž ty pyžamové večery spolu trávíme v divadle. Takže na koho a co se dnes večer můžete těšit? Umělecké vlohy zdědil David Suchařípa po svém otci Leošovi. Charismatický herec, který se rád věnuje sportu i adrenalinovým zážitkům, ale zpočátku svou kariéru trochu flákal. Tak jsme si říkali, proč bychom do té školy chodili, když budeme dělat ty zkoušky, uděláme. A stejně to nějak dopadne. No. Bára Basiková je jednou z našich nejoblíbenějších zpěvaček už celá léta. Stačilo ale málo a Bára se zpíváním sekla a věnovala se pro ni daleko důležitějším věcem. Za svůj největší životní úspěch považuji to, že mám 3 děti a to se nedá vůbec s nějakou kariérou srovnávat. Už se moc těším na toho bouřliváka a bohéma, ale přitom velkého sympaťáka, který hraje divadlo, hraje ve filmu, vystupuje v televizních seriálech, občas moderuje, ale taky kope do míče, honí se za pukem, jezdí rally, potápí se a dokonce má za sebou i seskok padákem. Davidů je hodně, ale ten, co za malou chvíli přijde, je jenom jeden. David Suchařípa. Davidku, ahoj. Ahoj, tady to je kytičku. Krásná kytička. To si sám trhá. No sám, samozřejmě. Na poli. Ahoj. Moc ti děkuju. Posaď se. Děkuju. Mám velkou radost, že jsi přišel, kolego, na návštěvu do exkluzivu. Taky jsem rád, že jsi mě pozvala. A já mám pro tebe překvapení. Tady obvykle pijeme šampaňský, ale protože vím, že máš rád pivo, tak si prosím tě vyber, čím si budeš chtít připít. S šampaňským samozřejmě s tebou. A pak budeš popíjet pivo. A já to tak zkombinuju, ona to má vůbec bublinky. Tak. Ahoj, srdečně tě vítám. Ahoj. Na zdraví. Je to dobrý. Je to dobrý, suchý. To je paráda. Tak Davidku. Já tě budu tak zpovídat různým způsobem, ale začnu u jedné věci. My máme vlastně docela podobnou takovou záležitost, že oba pocházíme z umělecké rodiny. No. Tvůj tatínek, slavný herec, dramatik, skvělý překladatel, maminka se taky zabývala teorií divadla, překládáním a tak dále. Jaký jsi měl pocit v uměleckém prostředí? Cítil jsi se dobře nebo jsi měl pocit, že musíš někam utéct? Ne, my jsme byli vychovávaní v takovým jako harmonickým životě od obou rodičů a rozhodně jsem se necítil nějak jako omezovaný tím, že jsem v umělecké rodině. Tam spíš došlo k takovému problému, což nebylo úplně šťastný, protože táta měl po 68. roce zakázanou Prahu a vlastně on nebyl hercem, on byl dramaturgem. A překladatelem. Takže naštěstí stihl ty hry přeložit ještě před tím 68. do větší míry a potom překládal samozřejmě dál, ale bylo to takový složitější, protože byl tou osobou jakoby nevítanou v tom komunistickém režimu a byl někdy v roce 72-73 musel prostě odejít z Prahy. Takže byl ve Varech a pak byl v Černoherním studiu v Ústí nad Labem a tam prožil těch 10 let slavných toho divadla s Ivanem Raimontem a se všema těma fantastickýma hercema, který tam byli. Ale to bylo hezký, že dělali tak bezvaný divadlo, ale my jsme přišli vlastně od tatínka, protože přes týden byl v Ústí a o víkendech jsme ho vídali, no. Ale bylo to takový jako, v tomhle to bylo složitější. A měl jsi pocit, že tedy máš jít vlastně ve šlépějích tatínka nebo v tím uměleckým směrem hned od začátku, nebo jsi měl nějaký jiný nápady, když jsi byl malý kluk? Tak když jsem byl malý kluk, tak jsem měl nápady, že budu automechanik třeba, nebo taky samozřejmě kluci jsem chtěl chtějí být popeláři. Popeláři, za mě přišlo takový jako hodně blbý, špinavý. Chtěl jsem být kuchař na zaoceánském parníku. No,
Chtěl jsem být kosmonaut, pilot, takovýhle věci. Taky jsem chtěl být fotbalista, ale nakonec zvítězila ta konzervatoř, protože já jsem furt jako tak nějak blbnul, furt jsem něco předváděl, něco jsem vymýšlel, až jsem začal chodit do lidové školy umění asi ve 12 letech a pak jsem šel na konzervatoř a už se to se mnou táhne. A už to tak zůstalo. 40 let. Přáli si to rodiče fandili ti v tomhle smyslu, nebo spíš tak čekali, jestli si poradíš sám, pomáhali ti? Tak táta mě připravoval na zkoušky. Mm-hmm. To bylo jako jediný, ale a nikdo mi to nějak nerozmlouval, ale i spíš jsem cítil jakoby spíš podporu. S kým jsi chodil do ročníku třeba? Tak v ročníku. Z těch lidí, který jsou v podvědomí. Který zlobili nejvíc s tebou. Nejvíc, kdo zlobil, nejvíc zlobil, samozřejmě. Do té partičky patřil Michal Suchánek, Sagvantofy, Michal Kocourek, ředitel divadla Kalich, pak Martina Menšíková samozřejmě patřila i do té partičky, dnešní Anna K. Samý veselí lidé. Veselí, jo. A měli jsme tam i takový, jako, který do té školy chodili a brali to vážně. Počkej. Měl jsi někdy dvojku schování? Neustále. Já totiž taky. No, já měl i trojky. Třikrát. Fakt. Trojky schování jsi měl? Ano. Ježišmarja. Za neomluvený hodiny právě. Jo, to já taky. To jako na té konzervatoři moc jsme nezlobili, jako by jsme tam zlobili, jako byli velký, ale protože jsme do té školy moc nechodili. Moc nechodili. My jsme to brali jako vlastně studium na vysoké škole, protože jsme pak stejně museli dělat ty komisionální zkoušky. No a ve chvíli, když jsme je museli dělat, tak jsme si říkali, proč bychom do té školy chodili, když budeme dělat ty zkoušky, uděláme. A stejně to nějak dopadne. No. Ale někteří vyloučili, někteří propadli i do těch nižších ročníků, třeba Michal Suchánek. Tak si to prostě zopákli. No, tak už to umějí dneska. No, a dneska už to umějí. Jaký jsi měl ambice? Já jsem se toužil dostat do činoherního studia v Ústí nad Labem. Ano. V té Praze jsem úplně neviděl cestu, psal se rok 89, těsně vlastně já jsem končil v červnu. Takže 89. Těsně před revolucí vlastně. No. Uh-huh. A já jsem pak vlastně šel na volnou nohu a byl jsem na volný noze už. A na ty jsi už zůstal, nebo já jsem měl ještě nějaký krátce, stálý angažma? Já jsem krátce podepsal asi na dva roky Hradec Králové. Na jako, ten vzpomínám. Jako stálý angažma. Uh-huh. A pak jsem s nima dlouho spolupracoval už na volný noze. Ty jsi hrál Hamleta. Ano, já jsem hrál krásně. Hamleta. A měl jsi s ním velký úspěch. Měli jsme s tím úspěch na oblasti, jsme myslím udělali nějakých 55 repríz, což je opravdu hodně. A to představení režíroval Jurajdák a bylo to opravdu, byla to moc hezká práce. A zajímavý je, že v původním obsazení jsem já byl Claudius. Aha. A Hamlet měl být úplně jiný herec, ale ten herec, který měl hrát Hamleta, udělal takovej špatný prohřešek, jakože ukrad peníze. Ej. A tak dostal vteřinovou výpověď, ne hodinovou, ani minutovou, ale vteřinovou. A pak vlastně jsem tu roli... Pak, no, byli jsme dva na to, udělal se takovej jakože rychlej konkurs. A nakonec Juraj vybral mě. Takže jsem hrál Hamleta, myslím si, že si na něj docela rád vzpomínám a bylo to moc hezký. Toužil jsi hrát na velkých scénách, nebo spíš v komornějším divadle, tak nějak celoživotně? Kam jsi spíš tíhnul? Mě spíš bavilo vždycky takový menší prostředí, dejme tomu do nějakých 400 lidí třeba, ale... Že větší kontakt s divákem? S divákem, ale mně se moc třeba líbí činoherní klub, líbilo se mi divadlo Na zábradlí. A myslím si, že ta klubová scéna v té době byla taková jako pro mě výhodnější než velký plátno. Ale postupem času jsem zjistil, že můžu hrát i na nádvořích hradů a že vlastně je to trošku jiný herectví. Není to úplně takový minimalistický nebo hodně blížící se třeba k televiznímu nebo k filmovému herectví. Je mi to příjemnější. Je mi to příjemnější než velký gesta, než obrovský takový jako... Máš pocit, že to zavání trošku patetismem, že to není úplně opravdový, když jsou to velký gesta? Mám pocit, že to je... Někdy to tak může být. Když to někdo umí, jako třeba Honza Tříska, tak to je pak koncert, to je pak nádhera. Ty jsi se s Honzou Třískou setkal na jevišti. No, vzpomeneš na to setkání? A taky s panem Hubou, který, myslím, to představení režíroval. Někdy v roce 2002 jsem dostal tuhle příležitost hrát Kenta, což je vlastně nejbližší přítel krále Líra.
A toho krále Líra hrál Honza Tříska. Mm-hmm. A vedle něj to bylo prýma, protože se bylo hodně co učit a jenom ho pozorovat a sledovat při té práci, při těch zkouškách bylo velmi poučný. Mm-hmm. A myslím si, že by to měl zažít každý herec, který tady vstoupí, myslím tím mladý herec, který vstoupí na jeviště, tak od toho Honzy Třísky si myslím, že se je co jakoby v tom řemesle a v tom přístupu hlavně. V tom přístupu k roli je hodně se co učit. Martin Huba, režisér a herec, všichni ho znají, byl velmi inspirativní. Mě fascinuje ten člověk, je prostě bezvadný. Mám ho moc rád jako režiséra. Navíc je pro tebe důležitý setkávat se na jevišti nebo před kamerou, zkrátka při práci s lidma, kterých si vážíš a kterých máš rád? A nebo to nějakým způsobem odděluješ? Je to jedno hlavně, že třeba tomu člověku můžeš věřit partnersky? Tak vybírat si kolegy, to je opravdu těžký. Pro mě je to takový bonus. A hlavně já ty lidi třeba neznám. Kolikrát točím seriál nebo film, nebo jsem obsazený do nějakého, protože jsem na volné noze, tak do nějakého souboru, kde nevím, co mě čeká. Nepocítil jsi třeba, že no, tak teď přišel ten slavný Pražák, tak mi tady na té oblasti, tak se ukaž. I to se někdy stává. Ale, promiň, že se na to ptám, ne, ale měl jsi ten pocit? Já ti rozumím, ten pocit jsem neměl, ale to je spíš otázka na ně, než na mě, protože mě to samozřejmě nikdo neřekne. Ale měl jsi tam dobrý. Samozřejmě, že tam byla třeba otázka, kterou mi tam položila jedna kolegyně mladinka, že prostě ještě jsme si vykali, už si tykáme. Prosím vás, já jsem dostala pověření tady, od souboru se zeptat, jakým autem jste přijel. A to jako... Čím jako jezdí David Suchařípa. To je zajímalo. Rozumíš? To je zvláštní otázka. To jsem trošku byl vyvedený z míry, ale asi to byl nějaký možná hec, nebo nevím úplně přesně, co si o tom myslet, nevím to dodnes. Ty jsi v Praze setkal na jevišti taky se svým tatínkem, panem Leošem Suchařípou. No. Povídej. Byl v Činoherním klubu. Nutno říct, že jsem ten projekt vymyslel já. Aha. A bylo to úplně vlastně náhodou, protože já jsem chtěl dělat to úplně s jiným hercem. A nevěděl jsem úplně přesně co a šel jsem za tátou jako za dramaturgem. Říkal jsem mu, tatí, prosím tě, potřeboval bych pro staršího a pro mladšího nějakou hru. A on řekl okamžitě Čekání na Godota. Čekání na Godota. A já jsem si to přečet, začal jsem o tom přemýšlet a pak jsem šel za ním a říkal, nechtěl bys to se mnou dělat ty? A on řekl bez váhání, že jo. No tak jsem obešel nějaký divadla, ale nesmělo to být ledajaký divadlo, protože jsem chtěl to komorní prostředí, aby to prostě bylo v komorním prostředí. A nakonec pan Procházka z Činoherního klubu, ředitel, nám vyšel vstříc a vlastně v takovém programu v tom Činoherním klubu nám dal prostor, režíroval to Juraj Herc. Byla to moc hezká práce a to představení se vlastně hrálo až do tátové smrti. To nemělo derniéru, to mělo derniéru takovou osudovou. A byli moc rád na to vzpomínám. Bylo to takový jedno jediné setkání s tátou na jevišti a já jsem tam pochopil, proč si ho ty herci všichni tak vážili a proč vlastně s ním rádi hráli. To jsem pochopil, protože on prostě nelhal za žádných okolností na jevišti. On to jinak neuměl. On to dělal hrozně dobře. A hrozně dobře se s ním člověk na tom jevišti cítil. Hodně lidí ti určitě řeklo, že čím jsi starší, tím se víc podobáš svému tatínkovi. Stáváš se téměř jeho kopií. Teď se stalo takový, že nám umřela maminka teďko na podzim a na pohřeb přišel Honza Hrušinský s Miluškou Šplechtovou a my jsme se s Honzou neviděli třeba, já nevím, 3-4 roky určitě. A on tam stál a k nám je koukal. Říká, ty jsi celý Leoš, to je a ta Miluška taky takhle. To je šílený. Říkal, no, tak jsem jeden z mála, který má otce jasnýho. Davidku, ty jsi, jak už jsem jmenovala, hraješ, vystupuješ v mnoha pražských divadlech. Jsou to většinou činoherní představení, ale ty jsi zahrál i v muzikálu Divadle Kalich, v Tajemství. Mm-hmm. Zpíval jsi? Ve sboru. My jsme hodně dělali v Hradci právě takových projektů, kde se zpívalo, jako třeba
jako třeba žebrácká opera, kde jsem dělal Mickeyho Messera. A já jsem spíš takovej, já nejsem úplně typ do muzikálu, abych zpíval muzikálové věci. Mně se líbí prostě rock and roll a takový to na divadle zpívání nebo někde v nějakým klubíčku, to já si zaspívám rád, nebo s kytarou. Nebo dneska hraju Manželský štěstí, tam zpíváme všichni tři a já tam do toho hraju na kytaru a je to takový příjemný. Ale nemyslím si, že moje ambice jsou, já si myslím, že od toho jsou tady jiní zpěváci. Bohužel u nás není tolik hereček a herců, jako třeba ty, která zpívá výborně a jsi herečka, umíš hrát divadlo. A to spojení a jistě i tančit. No ne, to tak všichni vědí, to není žádný tajemství, ale je jich málo. Není to úplně každý. Můj kamarád Pepa Vojtek je vynikající zpěvák, já ho mám hrozně rád, i Kabát celý mám hrozně rád, ale tam herectví není. Petr Muk byl bezvadný, strašně rád, já jsem ho taky byl můj kamarád a taky jsem ho rád poslouchal. A to byl zpěvák pro mě úplně excelentní. Mm-hmm. Ale když promluvil na jevišti, tak to bylo ale je to takový trend, no, že jsou obsazováni zpěváci, kteří skvěle zaspívají, ale už s tím hraním to tak není. No. Ale přesto spousta diváků na to přistoupí. Jasně, to je super, teď já vůbec, ale já jenom říkám, že to není moje parketa, že tam já se neumím dostat pěvecky, to ne. Ale tajemství bylo výborný, protože tam jsem hrál činoherní roli, a mohl jsem si zaspívat ty Danovi Landovi pecky v tom sboru, což bylo fajn. Užil jsi to. Užil jsem si to. Moc rád jsem měl to představení. Já jsem tomu říkal, že jsou to jednoduše vydělaný peníze. opravdu, ta moje postava byla taková bezvadná. Já jsem tam byl spokojený, mě to hrozně bavilo. To bylo jako, když jdeš do divadla s radostí a bez trémy úplně. Tu máme takový představení a do pyžam, neznáš to? No, k tomu jsem se chtěla tak jako postupně dostat, že my dva jsme jen tak mimochodem, milí diváci, manželé a velmi často spolu trávíme čas v pyžamu, v negliže tedy. Ale je mi nevěrná teda, já... No, je to krásný představení, přijďte se podívat do divadla Palas. Ano. Hrajeme ho už, no. Mám to říct? No, řekni. 10 let. 10 let. Máme 360 repríz. To nám to manželství vydrželo docela dlouho, to je hezký. No, v dnešní době to není zvykem. To mi nevydrželo ani to moje první manželství. Ani mě ne. Vidíš, jsme na tom a obaví. Naše divadelní, to je držák. Herectví není jedinou vášní Davida Suchařípy. Jeho další láskou jsou i rychlá kola. Dokonce to vypadalo, že pojede slavnou rally Paříž-Dakar. Proč to však nedopadlo? Davidku, kromě divadla, ty jsi samozřejmě natočil spoustu krásných věcí. Vzpomeneš třeba na nějakou roli, která tě vyloženě posunula, nabila, nebo jsi se setkal s nějakým režisérem, který pro tebe hodně znamenal. Vím, že jsi natočil hodně seriálů, inscenací. Třeba Zdivočilá země, to je slavný seriál. O tom jsem chtěl mluvit. No. To je přesně ono. Ty první díly Zdivočilý země se mě až tolik nedotýkaly, protože jsou z konce války a to jsem nezažil, znám to jenom jako historii, ale ta poslední série, kdy je to Charta 77 a už ta předposlední, ten 68. A byl jsem malej kluk, byli mi 3 roky v 68. Ale v 77. už jsem to prožíval jako 12-letý dítě a velmi intenzivně. Celá ta rodina naše byla poznamenána tím komunismem. V té poslední řadě Zdivočilý země se mi to hodně dotklo a už jsem tomu dobře rozuměl. A to byla docela jakoby zásadní práce. Myslím si, že to bylo fajn. Kdo vám dal podepsat takzvanou chartu 77? Nikdo. Jak to nikdo? Přišla poštou. Když jste tu takzvanou chartu podepsal, kam jste ji poslal? 2 dny na to přišel nějaký kluk. Jestli jsem to už podepsal, tak jsem mu to dal. Davidku, pojďme chviličku od práce. No. Ty máš krásného velkého syna. Je mu 18 let? No, je mu 17. Bude mu v březnu, mu bude 18. Už bude plnoletý. No tak nám řekni, co dělá, co ho těší, jde v tvých šlépích. Studuje gymnázium Jana Nerudy. Jako já, kde jsi? Ty máš takovýhle, ty máš tohleto. No. To je úžasný gymnázium. No, část. A hraje výborně na kytaru, mají kapelu, hraje dobře na kytaru. Hraje právě skvěle na kytaru. Myslíš, že se tomu bude věnovat i v budoucnosti, profesionálně? To nevím.
Zatím ho to baví, ale on naštěstí, nebo ne naštěstí, ale on neprošel tím základním klasickým vzděláním kytarovým, že by musel na tu Španělku hrát ty stupnice a tak dále. On rovnou začal s tou elektrickou kytarou a rovnou vlastně měl učitele a baví ho muzika, která baví i mě, což je zvláštní, protože moje žena Daniela má taky syna a toho baví úplně jiná muzika. A když se podívám okolo sebe, tak ty 18-letý kluky prostě zízí toho, nebo já nevím, kapely, které bavily mě, když mě bylo 18, tak toho Dana baví taky. Ale on poslouchá dobrou muziku. On má rád Red Hot Chili Peppers a samozřejmě má rád třeba i Led Zeppelin a takový jakoby tyhle ty až klasiky rockový. A ty kytaristy, protože je kytarista, tak miluje ty správní kytaristy, ty jako opravdu, co umějí hrát a úplně nenávidí ty DJ, co míchají ty muziky a teď já tomu nerozumím už, jo. Já prostě, mně to přijde jako blbost. No mně to nepřijde jako muzika, já mám rád muziku, když mají muzikanti nástroje. David Suchařípa je sportovec tělem i duší. Věnuje se rally, běhá, hraje hokej. Na prvním místě je u něj ale fotbal. Tak fotbal je mi asi nejblíž z toho důvodu, že jsem ho hrál od malička a asi jsem se mu věnoval v životě nejvíc. Jakože i na nějaký bázi sportovní, že jsem skutečně chodil do fotbalového klubu na tréninky a hrál jsem ten fotbal závodně. Tak asi proto je mi nejbližší. Týmu Real Top Praha se David potkává nejen s umělci, ale i s bývalými vynikajícími fotbalisty. Například Ivanem Haškem nebo Janem Kollerem. Potkat se na hřišti s takovýma vynikajícíma hráčema, jako byl Ivan Hašek nebo Honza Koller, je pro mě opravdu zážitek. A navíc ty kluci jsou fajn kamarádi a jsou to dobří lidé. A je nám spolu dobře a stýkáme se nejenom na fotbalových trávnicích, ale Beruška mě teď trefila. Nejen na fotbalových trávnicích, ale stýkáme se i mimo fotbalové trávníky. Stejně jako za mladá bere David každý zápas hodně důležitě. Hraju pro radost, nicméně tak v 5., 6. minutě utkání se vždycky hecnu. A protože jsem ten sport dělal vždycky naplno a opravdu jsem ho dělal závodně, a takže tam nemůžete vypustit, nebo to nejde. To k tomu nepatří. To je stejně jako kdybych dělal divadlo jako. To prostě nejde. Jsem vítěznej typ a chci vyhrávat. Dobrý výkon nutně potřebuje i dobrou přípravu. Tak příprava v celku není nijak dlouhodobá. Před zápasem 4 hodiny se musím rozehřát, protáhnout si všechny kosti, všechny svaly, klouby, protože je mi 48 a už ten organismus přece jenom chce víc zahřát, než dřív, když jsem tam vletěl víceméně bez rozcvičení. Fotbal ale přináší i vážné riziko zranění. Herce může stát i práci. To se mi stalo minulý rok, 26. června, 2 dny před premiérou Richarda III. Na Pražském hradě jsem si přetrhl achilovku a tudíž jsem o to přišel. Způsobil jsem problémy i v tom souboru, protože se za mě musel dělat narychlo záskok. A samozřejmě s tím bylo spojeno i moje neúčinkování loni v létě na tom hradě a potom samozřejmě další moje aktivity, nebo neaktivity, ale moje pracovní aktivity byly tím pozastaveny. Tudíž je to nebezpečný, ale zároveň zase po nás hodně chtějí, aby jsme byli připraveni, a když hrajete 20-30 představení na hradě za sebou, tak potřebujete nějakou fyzickou kondici. A nutno říct, že já jsem si tu achilovku přetrh při rozeběhnutí, takže kdybych dobíhal tramvaj, tak jsem si ji přetrh taky. Takže byla to únavový úraz z únavy. Davidku, ty jsi skvělý fotbalista, jezdíš na motorce, ale hlavně jsi jel málem, jsi jel rally, Dakar, každopádně jsi spolupracoval s panem Loprajzem, nebo měl jsi velmi blízký zážitky s ním při jízdě na treku, říkám to správně? No, je toho trošku více. Celá rodina Loprajzovi jsou kamarádi moji a jsou to výborní lidi především a bezvadně pozitivně strašně dobře naladěný lidi, výborný. A
Aleš je kamarád, to je dneska pilot Tatrovky, s kterou jezdí Dakar. Mm-hmm. A já jsem měl ten Dakar jet s Karlem Loprajzem, což je jeho strýc, který je Messie Dakar, vyhrál ho nesčetněkrát taky v Tatře. Tak jsem s ním měl jet jako v novinářském autě, ale po té cestě, kudy jedou ty skuteční auta. Mm-hmm. To bylo v roce 2008. Mm-hmm. Kdy jediný Dakar, který byl kdy v historii zrušený, tak se zrušil. My jsme dojeli do Lisabonu, tam jsme předali auta, teda naše auto, Tatry stály druhý den ve frontě na přejímky, tam musí proběhnout takový prostě protokol, přejmout ty auta, zjistit, jestli jsou technicky správně, jestli tam nejsou nějaké skryté věci a tak dále, to je jedno, to jsou technické věci. A k tomu už nedošlo, protože Dakar zrušili kvůli teroristické hrozbě, která hrozila v Africe. A od té doby se ten Dakar nejezdí v Africe, ale jezdí se v Jižní Americe, jezdí se Chile, Peru, Argentina. Dá se říct, že miluješ adrenalinové sporty? Dá se říct, že adrenalin, dá se říct, že já ho potřebuju k životu. Aha. Zatím pořád ho potřebuju k životu, ale teďkon jsem objevil nový sport. Pro mě nový, ne nový pro lidi, ten sport je tady stovky let. Jmenuje se golf. A to je taky takový adrenalin. Hele, je. A to je ti zvláštní. Vážně. No jo, protože ty prostě ty máš... Tak chodíš přírodou a... No jo, ale ty máš... Jdeš přírodou, to je bonus. Já jsem absolutní like v tomhle smyslu, tak promiň. Ale ty máš, abych to řekl úplně pro lajka, tak máš nějaký počet ran, kdy z odpaliště dosáhneš jamky. A na ten počet ran se tam musíš dostat. Ano. A ty dostaneš nějaký handicap, kdy můžeš dát těch ran víc a potřebuje a tvojím úkolem je ho snižovat. A každej ho chce snížit, i když třeba říká, že ne. Ne, chce ho snížit. A tudíž ty se dostáváš do toho, kdy musíš být lepší a lepší. A vlastně ve chvíli, kdy ten balónek trefím správně a on letí, tak tam najednou, věřte, nevěřte, přijde adrenalin. Přijde, fakt je to, a euforie. Je to srovnatelný s adrenalinem a euforií na jevišti? Záludná otázka. To je zajímavý, o tom jsem nepřemýšlel, ale ten pocit štěstí, který máš, když řekneš, nebo když je nějaká scéna, který se lidi zasmějou, emocionální, anebo? Nebo naopak, kdy zapláčou, když se to povede, tak je to určitě podobný pocit, jako když trefíš dobře. Já vím, že to zní banálně, to vím, ale ať si to každý zkusí, anebo ať se zeptá nějakého golfisty. Ne, já musím říct, že jsem se vždycky díval na tenhle sport tak jakože tak trefit se do balónku, že jo. A pak jsem si to jednou vyzkoušela, co to je odpálit balónek. To je velmi těžký. Prožíval jsi podobný adrenalin, když jsi tančil v taneční soutěži? Já to mám totiž za sebou, že to byla strašlivá dřina. Jak jsi to prožíval ty? No, tak já jsem se k tomu postavil čelem a já si myslím, že to je sportovní disciplína, tenhle ten tanec. V podstatě to, ano. To není jako společenská věc, to je sport. Je to těžký sport. Třeba koordinace pohybů mi nedělá problém, protože to mám třeba z nějakých jiných sportů naučený. Nicméně ani fyzicky mě to nějak nevyčerpávalo. Ale když mě začne někdo hodnotit před kamerama, jaký jsem tanečník a není v tom moc humoru, že se tomu nezasměju, tak si říkám, tyjo, není to náhodou nějaký jiný, nejsem v nějakým jiným pořadu. Já jsem do toho šel, že bude show, že bude sranda, že bude show, že tam budeme, jako se budeme snažit tančit, ale nemůžem, já nemůžu nikdy tančit jako profesionál, ale když mě potom jako profesionál někdo hodnotí a tváří se u toho smrtelně vážně a není humorný, tak jsem si nemá říkal, tyjo, tak tady já asi nemám co dělat, ale to byly jen takový chvilky. Jsem udařila na adrenalin trošku jiný. No, trošičku. Davidku, já ti přeju, aby si měl pořád na co se těšit, aby si měl dostatek toho adrenalinu a aby tě potkávali krásný role a byl si v životě šťastný. A ti moc děkuju. Děkuju ti, že jsi přišel. Není zač. Ahoj. Ahoj. A na zdraví ještě jednu. Jo, vidíš, to musím dopít, víš? Tak čau a díky za pozvání. Bára Baziková je obdivuhodná žena. Má dvě dospělé dcery, dvojčata, malého syna, mladého manžela a skvělý hlas. Konečně ho můžeme slyšet na její nové desce, kterou vydala po dlouhých 12 letech.
Jak sama říká, nespěchala. Nahrávala ji 3 roky a tak měla možnost věnovat se i jiným projektům, ale hlavně své rodině. Tak Báro, ať se ti štěstí drží i nadále. Zpívá se s tím, tiše zpívá. Bára Basiková patří mezi naše nejlepší a nejpopulárnější zpěvačky. Sama ale ví, že nic, natož sláva, není zadarmo. Ke slávě je cesta hodně trnitá, ale ono nejde snad ani tak o slávu, jako spíš o úspěch. Ta sláva jaksi jde potom paralelně ruku v ruce s tím úspěchem. A abych já řekla, tak já zase až tak po slávě jsem nikdy netoužila. Já jsem spíš toužila potom prostě být dobrou zpěvačkou. Nikdo z rodičů mě vůbec nefandil, ani mě žádným způsobem prostě nepodporoval. Připadalo jim tohleto povolání, nebo jestli vůbec se to dá nazvat povolání, prostě tato profese jim připadala příliš pofidérní, nejistá. Říkají Markéto, zpívej si Markéto, co splníš vám už to zejst. Ale já jsem si prostě zatím nějak šla a takový to největší rozčarování asi přišlo v době mé puberty, to znamená někdy v těch 14 letech, kdy mě přes to, že jsem chodila do Lidové školy umění na sólový zpěv a zpívala jsem prostě v různých sborech a kroužkách, tak mě nevzali na státní konzervatoř obor klasický zpěv. Přestože jí osud v mládí moc nepřál, aby se stala zpěvačkou, všechno se později mělo změnit. Mě přálo štěstí v tom, že jsem se prostě třeba v těch 19 letech seznámila s Martinem Němcem, jakožto studentem Akademie výtvarných umění a takovým multifunkčním umělcem, který nejenom že maloval, ale taky právě skládal hudbu a hrál na klávesy. A protože on tenkrát hledal zpěvačku do své novovlné kapely Precedence, tak jeden náš společný kamarád mu o mě řekl a vlastně slovo dalo slovo a já jsem s nima začala zpívat. Doma, ledová, s prstem. Pak hned v zápětí samozřejmě to bylo setkání s Michalem Pavlíčkem a spolupráce s ním, začátky Stromboli a vůbec ta doba Stromboli, protože jsme hráli, že 30 koncertů do měsíce ve vyprodaných sportovních halách, takže to považuji za velice důležité mezníky v mé profesní kariéře. I když po pracovní stránce dosáhla velkých úspěchů, nejvíce si v životě váží Bára něčeho úplně jiného. Za svůj největší životní úspěch považuji to, že mám 3 děti a to se nedá vůbec s nějakou kariérou srovnávat. Už od svého dětství jsem si přála mít děti svoje a tak nějak v období té puberty 13-14 já jsem všem svým kamarádům hodně často hlídala děti a hrozně to bavilo. Prostě jsem fakt jako oplývala takovou láskou k malým dětem, že jsem se vždycky strašně těšila na to, až je budu já sama mít. Jenže jak do toho právě vešlo to zpívání a najednou to začalo být skutečně jako na profesionální bázi, tak jsem si uvědomovala, že ta profese zpěvačky se s tím mateřstvím dost těžce neslučuje. Protože já jsem vyrůstala v rodině, kde se naši dost často hádali a nakonec se rozvedli, tak jsem si samozřejmě velice jednoznačně a instinktivně přála mít tu rodinu jinou a vychovávat ty děti jinak. A právě proto jsem taky byla rozhodnutá tu kariéru opustit a třeba úplně jako zpíváním prostě ukončit. A zas až tak tu kariéru prostě neřeším a až zas tak to zpívání nemiluju, protože v momentě, kdy mám doma děti, tak to je nejvíc v životě a to je smysl mého života a to je to podstatný. Kromě rodiny ale Bára naštěstí nezapomněla ani na zpívání. K tomu jí přibylo dokonce ještě divadlo. Od roku 1994 jsem neustále v nějakém divadelním angažmá a
každý, kdo to divadlo dělá z mých kolegů, zpěváků, kteří vlastně jaksi přičichli k tomu muzikálovému divadlu, tak určitě mi dá za pravdu, že to je úplně nová dimenze. Takže určitě moje role Marie Magdaleny v rockové opeře Jesus Christ Superstar v roce 1994 odstartovala tu moji muzikálovou dráhu. Muzikál ovšem nezůstal pro Báru číslem jedna. Letos se rozhodla po dlouhých 12 letech vydat další solovou desku. Je fakt, že ta 12-letá pauza byla způsobená hlavně tím, že jsem prostě třeba neměla chuť něco natočit, nebo jsem neměla čas, a nebo nebyli autoři. Až když jsem poznala Vaška Noida Bártu a slyšela jeho hudbu, protože málo kdo to jaksi zregistruje, ale Vašek nejenže je teda výborný herec a zpěvák, tak je vynikající skladatel, tak jsem ho oslovila, jestli by mi nechtěl prostě složit album. On byl hrozně rád, on byl strašně nadšený a měl s tou velikou radost. Říkal, to byl můj dětský sen napsat ti písničky, prostě napsat ti desku, a takže jsme se pustili do práce. Že život není jen o práci, si Bára uvědomuje moc dobře. Člověk, když ten život takhle postupně prožívá, tak si třeba někdy říká, že nějaký profesní neúspěch je třeba jako zklamání nebo zrada, ale co je nejhorší, když prostě někdo odejde, když někdo umře, a to je prostě velká prohra. Když mluví Bára o smrti, běhá jí mráz po zádech. Sama na tom totiž kdysi byla hodně zle. Tohle to si člověk taky uvědomí, když rekapituluje svůj život a říká si, bylo mi někdy v životě hodně, hodně mizerně. A uvažovala jsem o tom, že prostě nechci dál žít a že nechci tady být. Tak potom, když se ocitnete někde zase kus dál a žijete šťastný život, tak si říkáte, Ježišmarja, proč já jsem tenkrát takhle uvažovala. A dobře, že jsem neudělala nějakou hloupost, protože když jedny dveře zavřete, tak druhý otevřete a čeká na vás zase něco novýho a něco nadějního, něco hezkýho. Takže to je takový moje rezumé. V divadle bychom řekli opona padá. V kině se objeví titulek konec. Ve sportu rozhodčí jednoduše konec odpíska. Ovšem já to udělám exkluzivněji. Vážení a milí televizní diváci, jsem moc ráda, že jsem s vámi dnes večer mohla být a už teď se moc těším, že se za několik dní opět shledáme. Nedočkaví a dobře naladěni. A také zvědaví na mého dalšího hosta, který bude určitě opět zajímavý. Slibuji. Takže vám přeji krásný zbytek dnešního večera a nashledanou.